Elektronické podpisy a pečetě. Co zabezpečí a co naopak zabezpečit nemohou. Začínáme si všímat, že některé studijní referentky chápou to, že soubor je elektronicky podepsán nebo že prošel konverzí z listinné formy do elektronické na České poště za dostatečný důkaz pravosti dokumentu, například typu maturitního vysvědčení. Tak to ale úpravu není. Pokusím se zpřehlednit, jak je to s kvalifikovanými certifikáty a jak s konverzí. Pokusím se ukázat, co je možné automaticky zkontrolovat a co je třeba zkontrolovat osobním pohledem referentky. Pokusím se to vysvětlit bez uvádění technických pojmů, i když se některým nevyhneme. Dle zákona, jak škola vůči studentům, tak i student vůči škole musí pro elektronický podpis použít jen a pouze kvalifikované certifikáty. Jediný rozdíl je v tom, že škola musí použít kvalifikovaný certifikát na kvalifikovaném nosiči, kdežto student může použít kvalifikovaný certifikát na nekvalifikovaném nosiči. Nosičem je míněno zařízení, na kterém je certifikát uložený a ve kterém dochází k tomu podepsání toho souboru. Typicky je to nějaká klíčenka, která se zasune do USB počítače. Kvalifikovaný certifikát je vydán jen státem certifikovanou certifikační autoritou, například Českou poštou. Certifikát si představte jako neviditelný přídavek souboru, který hlídá, zda nebyl soubor po podepsání změněn a uvádí, kdo ho podepsal. Přidané časové razítko nese informaci o tom, kdy k podpisu došlo. Konverze dokumentu z listinné podoby na elektronickou je prováděna skenováním na České poště a ten vytvořený PDF soubor je podepsán kvalifikovaným certifikátem pracovníka pošty, který konverze provedl. Teď ty možné varianty toho kvalifikovaného certifikátu. Prvním je osobní certifikát. Ten je vydáven vždycky pro nějakou osobu. Ta certifikační autorita ověří identitu osoby a do toho certifikátu vloží oficiální jméno té osoby. Pečeť je vydávána pro organizaci, certifikační autorita ověří, že certifikát skutečně dává této organizaci a do toho certifikátu vloží oficiální název té organizace a její IČO. Osobní certifikát zaměstnance organizace je vydáván pro zaměstnance organizace. Ta certifikační autorita ověří jak tu organizaci, tak i identitu té osoby a do toho certifikátu vloží oficiální jméno té osoby a oficiální název a IČO té organizace. Časové razítko je také certifikát, který udává přesný datum a čas toho svého vydání, takže je vydáván ve chvíli, kdy se podepisuje právě nějakým certifikátem nebo se pečetím a tam se přidává to časové razítko. Pokud bylo podepsáno pečetí, dá se tedy zjistit název a IČO té organizace, které pak si ten certifikát. Pokud bylo podepsáno osobním certifikátem zaměstnance organizace, dá se zjistit jméno dané osoby a také název a IČO organizace. A pokud bylo podepsáno osobním certifikátem, dá se zjistit jméno té osoby, která vlastní ten certifikát. Jak již bylo řečeno, certifikační autorita typu Česká pošta nevydá certifikát pro nějakou firmu někomu jinému. Ale pokud by chtěl někdo podvádět, že vydá dokument jakoby podepsaný například Západočeskou univerzitou, která má v certifikátu uvedeno Západočeská univerzita v Plzni a své IČO, tak by si mohl založit společnost například Západočeská univerzita, získal by jiné IČO, nechal by si vystavit certifikát s tím hodně podobným názvem organizace, ale jiným IČO a mohl by se pokusit podvádět. Nebo by si mohl nechat vystavit nekvalifikovaný certifikát s názvem a IČO Západočeské univerzity. To znamená, podvádět se dá, ale dá se to také poznat. Buď se nebude jednat o kvalifikovaný certifikát, nebo nepůjde o správnou společnost, to znamená název a IČO té organizace. To znamená, že je třeba zkontrolovat, zda je certifikát kvalifikovaný, zda sedí název a IČO společnosti a zda soubor nebyl od toho podpisu měněn. To se všechno v tom certifikátu dá zjistit. Pro kontrolu certifikátu, kterým byl soubor podepsán, existují validátory, kterými je možné zjistit, zda
nebyl po podpisu pečetní soubor změněn, zda byl pro podpis pečeť použít kvalifikovaný certifikát, které organizaci byl certifikát vydán, jestli certifikát nebyl od té doby změněn, a zda nebyl zneplatněn, zda k podpisu nedošlo před dlouhou dobou a tudíž už nemusí být certifikát platný. Společnost Cestnet má připravený validátor na adrese validator.idas.cestnet.cz. Zde můžete vložit podepsaný soubor a systém vám sdělí, zda je v pořádku. Tento validátor se dá volat i na dálku pomocí webových služeb a tak ho můžeme využívat pro zkontrolování podepsaných souborů přímo z informačního systému studijní agendy. A teď 3 ukázky pro konverzi. První, přineseme si své maturitní vysvědčení na Českou poštu. Konverze z té listinné formy do té elektronické vlastně znamená, že se dokument seskenuje, přidá se stránka jako doložka o provedené konverzi, dokument se podepíše kvalifikovaným certifikátem toho pracovníka, který ten konverzi provedl a opaksí se kvalifikovaným časovým razítkem. Potom při automatické kontrole dokážeme zjistit, že použitý certifikát byl z České pošty, protože tam je název a IČO té firmy, a že soubor nebyl po konverzi změněn. Nic víc nedokážeme zjistit. Pokud někdo udělá to, že vezme maturitní vysvědčení, to sfalšuje, nějakým způsobem přepíše své jméno a příjmení, to přinese na poštu a předá ho tomu pracovníkovi, tak ten pracovník neobjekcuje pravost toho dokumentu, nezjišťuje, jestli to maturitní vysvědčení je pravé nebo sfalšované, prostě on ho vezme, seskenuje a udělá s ním to samé, co u toho prvního dokumentu. To znamená, že při automatické kontrole není možné zjistit pravost toho původního dokumentu. Je také možné, že na tu Českou poštu přinese někdo úplně jiný dokument. Prostě místo maturitního vysvědčení tam dá účtenku z Lidlu a ten pracovník při té konverzi zase neobjekcuje, na co má být ten výsledný dokument použit, že se má jednat o maturitní vysvědčení. On prostě vezme tu účtenku a tu tam vloží a garantuje, že prostě to, co se skenoval, takže tam opravdu je, ale vůbec nekontroluje, že by to mělo být něco úplně jiného. To znamená, že při automatické kontrole není možné zjistit, zda byl vložený požadovaný typ dokumentu, například to maturitní vysvědčení. Tak to vypadá poslední stránka toho PDF dokumentu. Mimo jiné je tam právě řečeno, že vzniklý dokument obsahem odpovídá stupnímu dokumentu, kolik to mělo strán, také o tom, že to bylo ta konverze provedena na České poště a její IČO, datum té konverze a také osoba, která to provedla. Když se potom kouknete do toho certifikátu přímo, tak je tam i vidět právě, že to je z České pošty, její IČO a tak dále. Závěrem. Validátor elektronického podpisu dokáže jen zjistit, že soubor byl podepsán kvalifikovaným certifikátem a stále platným certifikátem, jakou společností a zda nebyl změněn. Automaticky se nedá zjistit, zda ta společnost uvedená na certifikátu odpovídá společnosti uvedené na dokumentu. Pokud by prostě byl vydán nějaký diplom třeba a na tom dokumentu bylo napsáno, že se jedná o takovou univerzitu, ale podepsán by to bylo certifikátem jiné univerzity nebo úplně jiné organizace, tak se to prostě z toho certifikátu nedá zjistit automaticky, že by se kontrolovalo proti tomu, co tam je vytištěno. Jak se vás to zkontrolovat osobním prohlédnutím PDF dokumentu referentkou? Informační systém studijní agendy může jen zjistit, zda se jedná o platný kvalifikovaný certifikát, případně pro jakou společnost byl vydán, ale to je jenom ten údaj z toho certifikátu, nikoliv kontrolovat to, co je uvedeno na tom dokumentu, a že nebyl podepsán po podepsání již změněn. Konverze garantuje jen, že v souboru se nachází do elektronické podoby převedený písemný originál, který občan na poště předložil. Vůbec nic o tom, zda ten písemný originál byl pravý nebo falsifikát. Je tedy nutno zkontrolovat osobním prohlédnutím PDF dokumentu referentkou. Informační systém studijní agendy může jen zjistit, že ta konverze proběhla na České poště a že později nebyl soubor změněn. Jak vidíte, automaticky lze ověřit jen formální, nikoliv však obsahovou stránku dokumentu. Já vám děkuji za pozornost.